Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Zdravím tě, Lenochu. Zdá se, že máš roztrhaný polštář. Co pak nemůžu mít ani doma aspoň trošku klidu? Při šmoulím jarním úklidu ne. Hned vyběhni ven, Lenochu, musíš pracovat jako ostatní. A je, na slavný jarní úklid jsem zapomněl. Radši se schovám. No jasně, jistě, kutile. Zrovinka jsem se chtěl pustit do práce. A díky za výrobu nových dveří. To nic, Lenochu, a požádej Nitku, aby ti ušil nový polštářek. Schovat se při šmoulím jarním úklidu je velmi namáhavé. Tady mě jistě nenajdou. Vypadá to na dobrou schovávačku. Buď vítán, můj malý hlučný šmoul. Je, kdo to mluví? Já mluvím. Jsem kouzelná výměná studna. Aha, no jistě. Co? Máš dnes velmi šťastný den, pane šmoul. Vážně? Dej mi něco starého a já ti to s radostí vyměním za něco z brusu nového a krásného. Třeba tenhle starý roztrhaný polštářek? No samozřejmě. Ale nejprve musíš dát pryč ta prkna. Ty jsi ale hodný šmoula. Teď mi ten starý polštářek pošli dolů v mém vědru. Spouštím! Co se to šmoulí? Klid, pane šmoulo, ničeho se neboj. Vytáhni vědro a pohlédni na svůj nový polštář. No, za podívání nic nedám. Páni, to je opravdu neuvěřitelné. Vidíš, jak je snadné měnit starý brak za nádherné nové věci? To vidím. Mám radost. Rádo se stalo. Mohu sem poslat kamarády, taky jim něco vyměníš? Jen ať klidně přijdou, všechny je přivítám. Tak jo, vrátím se hned, jak vyzkouším svůj nový polštářek. Však já nikam neodejdu, příliš dlouho jsem na tento den čekal. Bože, tyhle šmoulí jahůdky jsou téměř tak krásné jako já. A chutnají ještě líp, než vypadají. Jsou to nejlepší šmoulí jahůdky, které jsem kdy okusil. Ja. Ano, co je?
Henochu, co pak při šmoulím jarním úklidu nemáš vůbec žádné povinnosti? Oh, za mě pracuje kouzelná studna, za můj starý polštář mi dělá tenhle krásný nový. Jedno ti musím přiznat, Lenochu, na svou lenost si měl už dost kuriozních výmluv, ale tahle je i na mě trochu moc. Určitě se ti to nezdálo, Lenochu? Vypadá to snad jako sen? Musím uznat, že máš velice krásný polštář, ale kouzelná studna... Dobře, jestli mi nevěříte, tak se tam prostě vrátím sám. Hele, počkej na nás! Tady. Stará obyčejná studna. Co má být? Vítejte! Zdraví vás kouzelná studna. Studna mluví? Tohle vážně nebude jen tak obyčejná studna. A o čem asi celou dobu mluvím? Chce se mi spát, nemohli byste už začít s tou výměnou? Ale jak na to, Lenochu? Dej mi něco hodně starého a předvedu ti to. Mám už strašně ošoupané boty, ale když já nevím... Ano, tak, šmoulinko, zkus to. Snad budou ty nové botičky stejně krásné jako tvůj polštář. Neboj se, šmoulinko, jak uvidíš, studna má vynikající vkus. Jenom klid, to je normální. No když myslíš, Lenochu? A je to tady. Páni, podívej se na to, šmoulinko. Díky, Lenochu, jsou skutečně přenádherné. Nemáš zač, šmoulinko. Páni, můžu to zkusit? Já taky. Jasně, jen si poslušte a vyměňujte. Konec konců od toho tady ta studna je. Už se nemůžu dočkat nového zrcátka a hlavně odrazu své krásné tváře. Nebudeš čekat dlouho. Podívejte se na tohle. Už to vidím. No to je krása. S touhle věcičkou ušmouluju nějakou speciální dobrůdku. Neměli bychom se raději vrátit k našemu šmoulímu úklidu? K čemu šmoulí úklid, když tady máme kouzelnou studnu? Samozřejmě. Ano. Máte pravdu. La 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 la. Uhněte nám cesty. Co se tu šmoulí? Lenoch našel kouzelnou studnu. Teď už nebudeš muset přešívat staré šaty, Nitko. Ale je to má práce. Už není, Nitko. Zbavíme se všech starých věcí a dostaneme nové. Přesněji řečeno, odevzdáme staré a hned si ze studny vytáhneme nové. Natraš volně, Lenochu. Tak kdy už tím můžeme začít? Ano, kdy s tím začneme? Můžete okamžitě přistoupit k vyměňování. Prima! Jdeme na to! Skvěle! Tohle je fakt lepší než jarní gruntování. Hej, moment, počkej, Lenochu, ještě tam chybí mé činky. Rád ti pomohu, Lenochu. Šmoulovatě! Nádherné, nemám pravdu? To tedy ano, tu máš můj malý čiloune. Páni, ty jsou krásné. To je dobře, že jste spokojeni. No ano, to jsme! Ty výměny mě vyčerpávají víc než celý jarní úklid. Šmoulovi zraky, mám takový divný pocit. Přestaň, Sašetko. Já nevím, čiloune. Nebuď bláhová, Sašetko. Jen počkej, až budeš mít novou panenku. Ne, má panenka. Chci hned zpátky. Po
počkej, neunáhluj se tak. Klid, Sašetko. Tady máš úplně novou panenku. Máma, máma. Ale siláku mě se vůbec nelíbí. Každý má bohužel jiný vkus. Sašetko, počkej! Oh, chudák Sašetka. No jo, neuvědomil jsem si, že má Sašetka svou starou panenku tak ráda. Máma, máma, máma. Poslyšte, je to výměná studna. Vyměníme novou panenku za starou. Ano, no ovšem, uděláme to. Hej, ty tam dole, poslouchej. Ano, prosím, co pak si přeješ? Chceme vyměnit novou panenku za tu původní starou. Je mi moc líto, ale to bohužel nejde. Vyměníme s tebou tu starou panenku za cokoliv jiného. Za cokoliv? Ovšem. Nechoď kolem horké šmoulí kaše. Mluv, co za ní chceš? Pokud chcete tu starou panenku, přineste mi knihu kouzel taťky Šmouly. Šmoulovat je, to přece nejde. No jistě, to nemůžeme, to nesmíme. Nejspíš se budu muset spustit dolů a vzít si panenku sám. Ovšem, klidně se spust dolů a rozhlédni se tady u mě. Počkej, dědečku. Půjdeme s tebou. Mlsoune, Koumáku, spuste nás dolů. Buďte opatrní. Připraven, Koumáku? Myslíš, že je to dobrý nápad, dědečku? Není, ale jinou možnost nemáme, takže můžete, Koumáku. Jího Šmouly, najít panenku v tomhle smetišti nebude snadné. Pánové, takový nepořádek jsem ještě neviděl. O bože, co se tam dole asi šmouluje? Ještě, že to už přestalo. Rychle, vytáhněte je. Nestalo se vám nic, dědečku? Je nám nádherně. Mám pocit, že vypadáte, jaksi... Jsme v pořádku. Je nám moc dobře. Šmoulovi oči? Kde jsou všichni? Je to hrozné, taťko Šmoulo. Jsou u kouzelné studny. Kouzelné studny? Šmoulovatě, my malí Šmoulové jsou v nebezpečí. To pak se tu šmoulí? Ahoj, taťko Šmoulo. Nechceš taky něco vyměnit? Ne, v žádném případě, Koumáku. Jak myslíš? Chci, abys okamžitě slezl dolů. Ovšem, taťko Šmoulo. Buď vítán, taťko Šmoulo. Už na tebe čekám. Toho jsem se obával. No, my malí Šmoulové, i hned se vraťte zpátky do vesnice. A proč škoda? A proč to nechce? Nejsi k ním příliš tvrdý, taťko Šmoulo? To si ano, taťko Šmoulo. Řekl jsem i hned. A nikoho z vás ať ani nenapadne vrátit se sem znovu zpátky. Dobře, taťko Šmoulo. Nerad se s tebou opět setkávám, čaroděj. Překvapení, taťko Šmoulo. Zaklel si mě sice do této zapomenuté studně, ale nikdy se mě nezbavíš. Náhodou jsem zasáhl včas a tvé plány určitě přecházím. To si jenom myslíš. 100 let čekám na svou pomstu, taťko Šmoulo. A za pomoci těchto svých nových šmoulů se jí brzy dočkám. Ach bože, kvůli té studni jsem málem zapomněla zalít svoje krásné kytičky.
Ahoj, Šmoulinko, není to nádherné? A co jako myslíš, Čeloune? Všechny ty nádherné věci, které máme od naší studny. Pojď, dostaneš hezké nové šatičky. Čeloune, taťka Šmoula nám zakázal chodit ke studni. Ale kdyby taťka Šmoula věděl, jaká to je veliká nádhera, jistě by tě tam pustil. To myslíš vážně, Čeloune? Věř mi, bude to nádhera, prostě nádhera. Hele, siláku, víš naprosto bezpečně, že jsi na dně té studny viděl celou knihovnu naplněnou novými svazky citátů Koumáka Šmouly? Ovšem, a byly nádherné. Samozřejmě, jak jinak. Citáty Koumáka Šmouly jsou vždy nádherné. Snad se taťka Šmoula nebude zlobit, jen se rychle podívám. Samozřejmě, Koumáku, bude to nádherné. Fešák se cítí nádherně po té, co byl na dně studny. Ano, nádherně. A mrzout taky. Nemám rád studny. A tuhle mám rád nejmíň. Brzy pochopí každý Šmoula, že všechno je nádherné. A dobré jítro, moji Šmoulové. Dobré ráno, taťko Šmoula. Je tady takové ticho, myslel jsem si, že všichni Šmoulové snídají. Kýho, Šmoule? Nádherné ráno, taťko Šmoulo! Bože můj. Tedy dobré ráno, my malí Šmoulové. Kašička dnes nádherně voní. Páni, já mám hlad. Fuj, vždyť to chutná jako papír. Ale to je přece nádherné. Bylo to skvělé. Vážně? Obávám se, že musíme do mé laboratoře. Musíme. Pojď taky, Sašetko. I ty, Lenochu, budete mi muset pomoct. Rychle, nemáme času na zbyt. Taky ti pomůžeme. Chceme pomáhat. Bude to nádherné. Rychle, mý malý Šmoulové, honem. Pro pána Šmoulu, kdo tohle mohl udělat, taťko Šmoulo? Čaroděj ze studny a zneužívá tomu bohužel mé malé Šmouly. Tady je zbytek knih taťky Šmouly, čaroději. Hlupáci, chtěl jsem, abyste mi přinesli jeho knihu kouzel. Přinesli jsme všechny knihy z laboratoře, velký čaroději. Všechny, kromě té jediné. I hned se vraťte do vesnice a přineste mi knihu kouzel. Jistě, mocný čaroději. A nepopleťte to, jinak si mě nepřejte. Co pak to děláš, taťko Šmoulo? Uvidíš. Šmoulí zraky, to je tajná skrýš. Zaplač, Moula, že mou knihu kouzel nenašli. Sašetko, ty hlídej venku, já se pokusím objevit lék. Je pozdě, taťko Šmoulo, jsme obklíčeni. Okamžitě nám vydejte knihu kouzel a všechno bude nádherné. Taťko Šmoulo, co si teď počneme? Zatím nevím, Lenochu, opravdu nevím. Pojďte s námi, bude to nádherné, nádherné, nádherné. Taťko Šmoulo, Sašetko, Lenochu, pojďte s námi, každý Šmoula je vítán. Proč chce čaroděj tvou knihu, taťko Šmoulo? Kdysi to býval ten nejkrutější kouzelník v téhle zemi. Čaroval a pak věznil své oběti ve studni. A jak to, že v té studni sám skončil? Abych zachránil vesnici, uvěznil jsem ho v jeho vlastním žaláři. A on teď potřebuje moji knihu kouzel. A tady to je. Rychle, taťko Šmoulo! Kouzelná kniha zmoudřela věky, ať krutý čaroděj praskne vsteky. Už ty dveře neudržíme, taťko Šmoulo. Ustupte stranou a pusťte je. Ale taťko Šmoulo...
Vítejte, mý malí šmoulové. Nejspíš jste hledali tohle, že? Teď už bude vše nádherné. Přivedli jsme ti taťku šmoulu a přinesli jeho knihu kouzel. Výborně, mý nový malí šmoulové. Teď mi tu knihu dej. Tady ji máš. Nebylo by nádherné, kdyby se do vědra posadil taťka šmoula? Co? To je nádherný nápad. Ne, nechte taťku na pokoji. Ano, nechte taťku být vy nešmoulézní šmoulové. Jak nádherné, nádherné. Taťko šmoulo, pomoc. Počkat, kdybych pak zapomněl, varuju tě před zelenou stránkou. Moment, nechte ho. Jistě, velký čaroděj. Není ti nic, taťko šmoulo? Neboj, Sašetko, nic mi není. Co je s tou zelenou stránkou? No, nikdy nesmíš nalistovat na zelenou stránku, rozumíš? Její moc je tak velká, že ani největší čaroděj světa s ní nic nesvede. Už mě neobalamutíš svými triky, taťko šmoulo. Zvítězil jsi. Zřejmě jsem tě podcenil, velký čaroději. Je to přesně tak, jak jsem si myslel. Na zelené straně je kouzlo, které mě osvobodí z mého žaláře. Studno, do které jsem byl kdy zhozen, je čas, bych byl osvobozen. S osudem svým byl jsem svolný, teď chci jako pták být volný. Ne, ne, tohle ne, opět si mě podvedl, taťko šmoulo. Víte se. Co se to děje? Je to poslední výměna velkého mocného čaroděje. Kde jsou všichni? To je úžasné, prostě úžasné. Zdá se, že čarodějovi dny jsou už sečteny. Taťko šmoulo, co se to tu šmouluje? A kde to u všech šmoulů vlastně jsme? A proč se pořád točíme kolem té studny? To je dlouhé povídání, šmoulinko, o jednom velice zlém a mocném čaroději. A také o tom, že si máme vážit nových, ale i starých věcí. Vidíte, šmoulové, moje panenka!